Myslím si, že tento styl házení sice není tak efektivní, jako to mají američtí kovbojové, ale zase na druhou stranu, jak oni točí tím lasem nad hlavou, tak to zvíře napřed vyplašej, že jo? Ty takhle prostě přijdeš k zvířeti, nebo k člověku teoreticky, a jenom uděláš takhle. A máš ho. Jo, dobře. Jo, a jako portáž, ano, já už nevím, to budeš si nedávat, jo?